Harinam, Harinam, Harinam eva kevalam, Karuna seva, naseva, naseva, gatiranta. The chanting of the holy name of Krishna is the perfection of life. Because it can awaken love in our heart. Everything else is dry. And everything else in this world we are only associating with on the basis of hope. We enter into so many relationships on the basis of hope. We hope to get some juice. Doufáme, že získáme nějakou šťávu. We hope to get some pleasure. Doufáme, že získáme nějaké potěšení. And we think yes. A myslíme si ano. It looks good. Vypadá to dobře. Definitely this time it will work. Tentokrát to určitě vyjde. And it works a little bit. A chvilku to funguje. Confirmed. Je to potvrzený. I found the key to happiness. Teď jsem našel ten klíč ke štěstí. But it is like water that is kept in the hands. It's running away through the cracks. Ale je to jako voda, kterou držíte v dlaních, prostě utíká vám mezi prsty. Only with Krishna there is real love. Jenom s Krishnou tam je ta skutečná láska. Only with Krishna is love complete. Jenom s Krishnou je ta láska úplná. And only with the chanting of His holy name. A jedině se zpíváním svatého jména. Where there is no chanting, tam, kde není žádné zpívání, there is only darkness. Tam je jenom temnota. And then we live together with bats and spiders and fledermausen. A pak žijeme spolu s těma netopírama a pavoukama a owls and other creatures of darkness. A sovama a dalšíma těma tvorama temnoty. In the night. V noci. Oh well, if that's what you want. Tak jestli to je to, co chcete, it can go on for many births. Tak to tak může jít jako mnoho zrození. Yes, darkness is our old friend. Ano, temnota je náš starý kamarád. We know it very well. Známe ji moc dobře. And one day you may wake up on your back and have turned into a beetle. A jednoho dne se můžete probudit a budete proměněni brouka. And then what do you do? A co pak děláte? You can ask Kafka. Můžete se zeptat Kafky. But it is a fact. Ale je to fakt. It can happen. Může se to stát. It's not imagination. Není to nějaká představa. It is possible for a human being. Je opravdu možné pro lidskou bytost. To change form and go down to the lower species. Aby změnila svoji podobu a se stoupá do těch nižších životních druhů. Even as far as an insect. Dokonce tak hluboko, jako je právě ten hmyz. But Srila Bhaktivinoda Thakur. Ale Srila Bhaktivinoda Thakur. He says, Kita Janmaho. Yes, let me take birth as an insect. Ano, ten říká, nechce zrodím jako hmyz. But let it be in the house of a devotee. Ale ať je to v domě oddaného. Yes. Yesterday I was reading about an interesting experiment. Ano, včera jsem četl o takovém zajímavém pokusu. They had put an orchestra, philharmonic orchestra, in a zoo. Umístili filharmonický orchestr do zoo. And they were testing the reactions of the animals. A zkoušeli reakci těch zvířat. So they were playing different tunes. Tak hráli různé melodie. Happy tunes. Jako veselé melodie. And other tunes in minor. A také jiné, takové ty molové. So different animals had different reactions. A různá zvířata na to reagovala různě. The rhinoceroses didn't like music at all, and they were ready to attack at any tune.
Nosorožci, těm se tam nelíbil vůbec, ani jedna z těch melodií a vždycky spíš jako chtěli zaútočit. The sea lions, they on the contrary, they liked it very much. Zase naopak tuleni, těm se to moc líbilo. They came out of the water and they stood in the water for the entire symphony, listening, spellbound. Jako postavili se v té vodě a prostě stáli tam jako po celou tu dobu, kdy hrála hudba, tak tam prostě stáli jako v řadě. The wolves wanted to be the lead singers. A vlci ty chtěli se stát jako prostě těma hlavníma zpěvákama. And the amazing thing was that the crocodiles and the scorpions were really attracted. A nejzajímavější na tom bylo to, že krokodýly a škorpioni byly opravdu, jako je to přitahovalo. I guess it gets a bit lonely being a crocodile sometimes. Možná, že jim je prostě jako je smutno, když je člověk krokodýlem, tak je to někdy takový smutný. And when you're a scorpion and you're living with all this envy and you just want to sting and sting and sting. A když jste škorpion a chcete prostě, žijete s tou závistí a nenávistí a každého chcete prostě jako pobodat. Sometimes you just need a break from yourself. Takže si potřebujete od sebe odpočinout. You also have that sometimes? Taky to někdy zažíváte? God, I need a break. Já prostě potřebuji jako odpočinout. I need a break from myself. Potřebuji si odpočinout od sebe. Just for a moment. Aspoň na chvilku. So even the scorpions are uplifted by the beautiful melodious music. Takže dokonce i škorpiony jsou pozvednutý tou melodickou krásnou hudbou. All the crocodiles came out of the water. Všichni krokodýly vylezli z vody. But amazing enough, the birds were not interested. Ale nejzajímavější na tom bylo, že ptáky to vůbec nezajímalo. They probably were looking down from their branches. Se asi dívali dolů z těch větví. What kind of music is that? Co to je za hudbu tohle? Pretty low class. Takový dost ubohý. And they began to tweak their own tunes. A začali štěbetat svoji vlastní melodie. So in this way, a day of music in the zoo. Tak v tomhle takovým způsobem udělali takový ten den, hudební den v zoo. And the owner of the zoo was saying how amazing that even the animals are attracted to music. A majitel toho zoo jako byl úplně úžasný a říkal, to je neuvěřitelný, že dokonce i zvířata může přitahovat hudba. But why is it so amazing? Ale co je na tom tak udivujícího? Within animals there is a spirit soul. Že v těch zvířatech je duchovní duše. Vidya vinaya sampane brahmana gavini hasti sunichaya svapakacha pandita samadarshinaha. All living beings are ultimately equal on the spiritual platform. Na duchovní úrovni jsou si všechny živé bytosti rovny. They have the same need for love. Mají stejnou potřebu lásky. They have the same unfulfillment in their hearts. Mají v tom srdci stejné jako nenaplnění. They're all roaming around, trying to fill something. Všichni se toulají kolem a snaží se to nějak naplnit. I need something. Já něco potřebuju. I need something to give meaning to my life. Potřebuju něco, co mi dá smysl mému životu. Yes, something. Něco. Maybe I should rob a bank. Možná bych měl vykrást banku. Hey Robbie, let's rob a bank. Jdem na to, jdem vyloupit banku. Then we'll be rich. Budeme bohatý. Kde pak? Není třeba překlad. Some excitement. Nějaké vzrušení. Life can be so boring. Život může být taková nuda. Always the same. Pořád to samý. Just as if you're behind bars. Jako ty, co jsou za těma mřížema. What to do? Co se dá dělat? Yes. Freedom. The soul wants freedom. Ano, svobodu. Duše chce svobodu. Freedom. But where is freedom? Svobodu, ale kde ta svoboda je?
A bird is free in the sky, a fish is free in the water. Tak jsou i volný na nebi, ve vzduchu, ryba je svobodná ve vodě. What freedom do we have? A jakou máme my svobodu? Olympics, Olympics, the flame and the Olympics, the whole world is watching TV. Olympics. Olympiáda, ten to zapálí ten oheň a celý svět to sleduje. The best athletes have come from all over the world. Z celého světa přichází ty nejlepší atleti. And we're going to watch how high they can jump. And what is it? My se budeme koukat, jak vysoko umí skočit. 2 meters 5. 2 metry 5 centimetrů. 198. 1,85. 221. 2,21. Gold. Zlato. Champagne. Šampaňský, sláva. A kangaroo jumps like 3 meters just on an early morning, you know. Klokan skočí 3 metry jen tak jako ráno prostě na I've seen in Australia, mate, the big reds. Yeah, fair dinkum. Jsem viděl to v Austrálii. Fair dinkum, mate. These big reds that were just flying right over the bonnet of the car, mate. Over the hood of the car, you know, the car has a thing in the front. Přes kapotu auta prostě skákali. They're jumping right over the car. Prostě skočili přes ty auta. You come driving and you see this big red kangaroo flying over the car. My jsme prostě tam přijeli autem a najednou vidíme velkýho kokana, jak to se přeskočilo to auto úplně v pohodě. I'm sure that one kangaroo said to the other one, watch this one. Myslím si, že jeden kokan řekl druhýmu, dívej se na tohleto. And jumped right over a car. A skočil přímo přes auto. It's nothing for a kangaroo. Pro kokana to nic není. I was in Africa and we had a kirtan. Byl jsem v Africe a měli jsme kirtan. You know, and sometimes the devotees make a circle. Občas se oddaní udělají takový kruh. And then everyone takes a step in the middle, step in, step out, step in, step. A oddaní dělají takový ten krok dovnitř a ven. But in Africa it was different. A v Africe to je jiný. Suddenly one guy jumped from one side of the circle to the other side of the circle. Najednou nějaký chlapík skočil z jedné strany toho kruhu na druhý konec. The drummers sat down on their knees. A ten bubeník prostě jako si klekl na kolena. And the beat picked up. A prostě zrychlil se rytmus. Then 5 guys started jumping through the sky. Pět prostě jako kluků tam začal skákat prostě do vzduchu. They do all kinds of things. Right? Dělají neuvěřitelné věci. One guy jumped in the middle and started swimming on the ground. Prostě kluk skočil do prostředka a začal tam plavat na zemi. Across the ocean of nescience. Přes oceán nevědomosti. Just see. Jen se podívejte. In the middle of the ocean of transcendental love. Uprostřed oceánu transcendentální lásky. Because that's what it is, this chanting. Protože tohoto je to zpívání. It's awakening love. Je to probuzení lásky. Therefore, even the animals like chanting. Proto dokonce i zvířatům se líbí zpívání. Animals like chanting and animals like prasadam. Zvířata mají rádi zpívání a zvířata mají rádi také prasádam. 2 ashrams back, I was a grihasta. O 2 ashramy zpátky jsem byl grihasta. And my former wife, she had a special power with animals. Moje manželka měla zvláštní jako moc jako nad zvířaty. She could control any animal. Ona dokázala ovládnout jakékoliv zvíře. You know, no matter how big and how mean it was, a big nasty horse with her was really sweet. Jakkoliv velký a prostě jako zlý to zvíře bylo, tak prostě jako s mojí manželkou byl i nějaký prostě zlej kůň, jako byl opravdu sladký. Not with me. Ne se mnou. So I'd say, you go first. Ty běž první. And then we were in the zoo because she wanted to go to the zoo. A byli jsme v zoo, protože ona chtěla jít do zoo. And she had bags of cookies with her. A měla s sebou pytle plný sušenek.
And I said, what are you going to do with these cookies? A já jsem se jí ptal, jako, co s nima chceš dělat? She says, prasadam. A ona, to je prasádam přece. I'm going to give it to the animals. Já je dám těm zvířátkům. And then she went to the tigers A pak šla k tigrům and threw 2 cookies at the tigers. a hodila 2 sušenky těm tigrům. And I said, come on, tigers don't eat cookies. Já jsem říkala, neblbně, tigrové sušenky nejí. She said, yes, they do. A on říká, ale jo, oni And they did. oni je fakt snědli. The tigers ate cookies, the elephant ate cookies. Tygři jedli ty sušenky, sloni jedli ty sušenky. She delivered the whole zoo. Osvobodila celý zoo. That day all the animals ate cookies. Ten den všechny zvířata měly ty sušenky. Prasadam. Prasádem. So in this way, this Krishna consciousness is for everybody. Tímto způsobem je i vědomí Krišny pro každého. Even if you're an animal. Dokonce i když jste zvíře. Doesn't matter. Na tom nezáleží. Even then. I potom. There is prasadam. Je tu prasádam. And the holy name. A svaté jméno. And between these two. A mezi těmi dvěmi. We can awaken our dormant love. Můžeme probudit naši dřímající lásku. And then we hear about Krishna. A pak slyšíme o Krišnovi. Krishna in Vrindavan. O Krišnovi ve Vrindávanu. Krishna who would sit in the forest and have a picnic with the cowherd boys. O Krišnovi, který sedí v lese a má piknik s pasáčky. And Krishna was looking at every single boy. A Krišna se dívá na každého z chlapců. When I'm looking around the audience, I have to really turn my head to make eye contact. They say in the book how to give a lecture, that you have to make eye contact. Když já se chci prostě jako podívat tak rozeno po tom obecenstvu prostě a navázat nějaký kontakt, tak musím opravdu kroutit hlavou prostě. Jak píšou právě v knížce o tom, jak dá přednášku, tak prostě tam píšou, jak máte navázat ten oční kontakt, ale tam musím opravdu hejbat hlavou. It's sometimes a little difficult, especially if someone sits on a distance. A někdy je to trošku těžký, zvlášť když někdo sedí daleko. But we try to make some eye contact. Ale snažím se dělat nějaký oční kontakt. Yes, like that. We can try. Ano, můžeme se takhle snažit. But when Krishna is taking his picnic, he looks at everyone simultaneously. Everyone see, oh, Krishna is looking at me. Ale když má Krishna piknik, tak se dívá prostě na každého zároveň. A každý si myslí, že Krishna se kouká na mě. Everyone see, Krishna is looking only at me. A každý z nich vidí, jak Krishna se dívá jenom na mě. But Krishna is looking at everybody. Ale Krishna se dívá na každého. That is Krishna. A to je Krishna. Everybody gets the feeling with Krishna that they are the most important. Každý s Krishnou má ten pocit, že je nejdůležitější. And for Krishna, everybody is the most important. A pro Krishnu každý opravdu je nejdůležitější. My devotee. Můj oddaný. Stop everything, my devotee. Všeho nechám, toho tady je můj oddaný. Yes, my devotee is coming. Můj oddaný přišel. And on what strength am I saying this? And on what strength is Kadamba Kanana Swami saying such a thing? A na základě čeho říká Kadamba Kanana hráč takovou věc? I think it's all speculation. Já myslím, že to je jako jenom spekulace. Can you quote any slokas, please? Mohl byste citovat nějaký šloky, prosím. Idea. Mám nápad. How about the Brihad Bhagavatamrita? A co takhle Brihad Bhagavatamrita? Where it is described how Gopakumar finally goes back to Godhead. Kde je popsáno, jak Gopakumar se konečně vrací k Bohu. Usually Krishna conscious stories, they end, with always the same line, just like fairy tales always end with the same line. Obvykle ty jako příběhy s Krišnou končí takovou stejnou prostě větou, tak jako pohádky končí tou stejnou větou. Fairy tales always end, and they lived in English at least, they lived happily ever after. A v pohádce je jako, že žili šťastně prostě dokud žili, nebo něco takového. In Czech also something? Yeah. Anyway, so they lived happily ever after, and spiritual stories usually end, and then he went back to Godhead.
A ty duchovní příběhy mají ten řádek a potom se vrátili zpátky k Bohu. The lion comes on the screen and all the titles and it's over. Lev přijde jako na tu scénu a přijedou tam titulky a je po všem. The movie is over. A je po filmu. But the Brihad Bhagavatamrita is different. Ale Brihad Bhagavatamrita je jiná. Gopakumar goes back to Godhead and he arrives as well. Gopakumar se vrátí zpátky k Bohu, ale také tam opravdu dorazí. That's interesting. A to je zajímavé. So what happens? Takže to se pak děje. He's a cowherd boy in the spiritual world and his name is Sarup. On je pasáčkem v duchovním světě a jeho jméno je Svarup. And what happens? Is it that suddenly he's back, He's back. I'm back. A co se děje, jako najednou prostě zpátky a jak jsem zpátky? No. He comes and he walks into this land. On se vrátí a vkročí do té země, do toho kraje. And finally he comes to the palace of Nanda Maharaj. A konečně přijde do paláce Nandy Maharáže. And just at that time, Krishna returns from the forest after having been out for an entire day. A právě v tu chvíli se vrací Krishna z pastvy, kde byl v lese celý den. And then he sees Sarup. A on uvidí Svarupu. And Krishna just calls out, Sarup! A Krishna začne volat Svarupe. And Krishna faints. A Krishna omdlí. The gopis think. A gopí si myslí. He must be an agent of Kamsa. To bude nějaký agent Kamsy. And they roll up their sleeves. A začnou si vyhrnovat rukávy. And get ready for some action, you know what I mean? Začínají se připravovat na nějakou akci. But Balaram quickly jumps in between and says, no, it's okay, he's a friend of Krishna. A Balaram tam hnedka skočí mezi ně a prostě ne, to je v pořádku, to je Krishnův přítel. Friend? Přítel? What kind of friend is that? Co to je za přítele? But Balaram takes charge, so the gopis back off. Ale Balaram jako se tam prostě jako postaví a postará se o to, že ty gopí jako se teda stáhnou. And Balaram says to Sarup, chant in Krishna's ear. A Balaram řekne Svarupu, zpívej Krishna mi do ucha. And Sarup chants the Maha Mantra in Krishna's ear. A Svarup zpívá Maha Mantru do Krishnova ucha. That's not bad. To není špatný. Did you ever chant the Maha Mantra in Krishna's ear? Už jste někdy zpívali Maha Mantru do Krishnova ucha? Co? We chanted so many rounds. Jsme už zpívali tolik kol. Today is Ekadasi. Dnes je Ekadashi. The day for chanting Hare Krishna. To je den pro zpívání Hare Krishna. But was there ever an Ekadasi you chanted the mantra in Krishna's ear? Dnes je nějaké Ekadashi, kdy jste zpívali Maha Mantru do Krishnova ucha. But Sarup did it. Ale Svarupa to udělal. So much Harinam all over the world. Tolik Harinamu po celém světě. Every country. No, v každé zemi. Mexico, Mexiku, Rio de Janeiro, Sydney, Melbourne, India, and so many places. A tolika místech. Even Prague. Dokonce i v Praze. Prague is still one of the best. Praha je pořád jedna z nejlepších. True. What's the best? Co je nejlepší? Mexico is the best. Tak Mexiko je asi tak nejlepší. No. Ne. It's the best to chant in Krishna's ear. Nejlepší je zpívat do Krishnova ucha. That's the best. To je nejlepší. And Sarup, he got the mercy. A Svarup dostal tu milost. Balaram gave him the mercy. A Balaram mu dal tu milost. And he chanted in Krishna's ear. A on zpíval do Krishnova ucha. Krishna woke up. Krishna se probudil. And said, Sarup, I haven't seen you for so long. A řekl Svarup, já jsem tě tak dlouho neviděl. He stood up, he took Sarup by the hand and he said, you come with me. Vstál, chytil Svarupu za ruku, pojď se mnou. And he took him to his home and Nanda Maharaj was waiting. A vzal ho do svého domu a Nanda Maharaj tam čekal. Yasoda came quickly, said, Krishna, quickly, Nanda Maharaj is waiting to take prasadam with you now. A Yasoda tam přiběhla a řekla mu, Krishna, pojď rychle, Nanda Maharaj na tebe čeká, abyste si dali prasádam. And Krishna said, this is my friend Sarup, he is also taking with us today. A Krishna řekl, tady je můj přítel Svarup, ten taky se s náma dneska dá prasádam. And Sarup was actually a relative of Sridham. A Svarup byl ve skutečnosti příbuzný Šrídáma. And Sridham is Srimati Radharani's brother. A Šrídám je bratr Srimati Radharani. So at one point they were serving the prasadam and some sweets had been made by Srimati Radharani.
A takže začali sloužit prasádám a jedna z těch sladkostí byla udělaná Šrimati Radharani. And these sweets, they were being served on Krishna's plate. A ty sladkosti byly jako sloužené na talíři Krishny. And Krishna took a bite. A Krishna si kousnul. And made a face like... Udělal obličej takové. As if somebody by mistake, instead of sugar, put some salt or soap or something like that. Jako kdyby někdo se spletl a místo cukru do toho dal sůl nebo nějaký mýdlo. And then he said, like, here, look what your relative has done, you know. He threw it on the plate of sarup. A prostě tak řekl, podívej se, co udělal nějaký tvůj příbuzný a hodil ten zbytek na Svarupův talíř. And Mother Yasoda was all like upset. What did Radharani do? A matka Yasoda byla rozčilená. Co to Radharani udělala? But Krishna smiled and Radharani smiled. Ale Krishna se usmál a Radharani se taky usmála. And Sarup tasted those sweets. A Svarup ochutnal tu sladkost? Nectar. Nektar. Total nectar. Naprostý nektar. And so many. A tolik. And in the spiritual world, you can eat as much as you like. A v duchovním světě můžete jíst tolik, kolik chcete. So there was no problem. Takže nebyl žádný problém. He ate them all. Tak je sedl všechny. So that was quite a return, you know. Takže to byl nějaký návrat. It was more than, and then he went back to God. A bylo to víc než jako, a pak se vrátil zpátky k Bohu. So that is love. Takže to je láska. Love is not only coming from the devotee. Láska nepřichází jenom od oddaných. But love comes from Krishna. Ale láska přichází od Krishny. Krishna loves his devotee. Krishna miluje své oddané. And that is the most amazing thing. A to je na tom to nejúžasnější. To see the love of Krishna. Vidět lásku Krishny. Because when we see the loving nature of Krishna, then naturally our love awakens. Když vidíme tu láskyplnou povahu Krishny, tak naše vlastní láska se přirozeně probudí. When somebody loves you very much, it's hard not to start loving a little bit. Když vás někdo velice miluje, tak je těžké jako ho také začít aspoň trochu milovat. I love the way you love me. Mně se líbí, jak mě miluješ. Yeah. Type of songs. Takový ty písničky. So the loving exchanges between Krishna and his devotees. Takže ta výměna lásky mezi oddanými a Krishny. That is the chanting of the holy name. To je zpívání svatého jména. Mm. It is that love that is emerging from the heart. A je to ta láska, která právě pramení, proudí z toho srdce. As we are chanting the holy name. Když zpíváme svaté jméno. Little by little. Trošku po trošce. But that is why we do it again and again. Ale proto právě to děláme znovu a znovu. Srila Bhaktisiddhanta says, in the beginning, it's more the music. Srila Bhaktisiddhanta říká, že na začátku je to spíš jako hudba. And then we need many instruments. Potřebujeme hodně nástrojů. Hare, Krishna. Cool kirtan, man. Fakt dobrý kirtan. It begins with the music. Začíná to hudbou. But it ends with the name. Ale končí to jménem. Where the name just takes over. A pak toto jméno převezme. And ordinary music looks like decoration of a dead body. A obyčejná hudba vypadá jako ozdoba mrtvého těla. There's no eternal spiritual benefit from rock and roll or reggae or all these things. Neexistuje žádný konečný prospěch z rock and rollu nebo reggae. So then we are chanting. A tak pak zpíváme. And gradually our love for Krishna awakens. A postupně se naše láska ke Krishnovi probudí. And as our love for Krishna awakens, his love for us is increasing and increasing. A když se naše láska ke Krishnovi probudí, tak jeho láska k nám jako se zvyšuje a zvyšuje. And thus there is an ocean in the spiritual world where the love between Krishna and his devotees is eternally increasing. A
A tak v duchovním světě existuje oceán, který se neustále zvětšuje právě tou láskou oddaných a Krishna. And Golokira Premadana Harinam Sankirtana. And that love from Golok came down to the material world. A tato láska přišla z Goloky do duchovního světa. In the form of Harinam Sankirtana. V podobě Harinam Sankirtana. When they asked Prabhupada, where is the best place for Sankirtan? A když se zeptali Šrily Prabhupády, kde je nejlepší místo na Sankirtan? Prabhupada said everywhere. Prabhupád řekl všude. Because everywhere there are devotees. Protože všude jsou oddaní. In the beginning, we think that we are playing the instruments. Na začátku si myslíme, že hrajeme na nástroje. And it's like you know. And so many other varieties. Nějaké různé jiné variace. But after some time, we are no longer playing the instruments. Ale po nějaké době už nehrajeme na nástroje. We're playing the people. Hrajeme na ty lidi. And that's much more fun. A to je daleko větší legrace. Okay, drumming is fun. Jako bubnování je zábava. But when the drumming begins to play the people, ale když to bubnování začne hrát s lidma, and when somehow or other we can take the people to other levels of getting involved. A když jako můžeme ty lidi nějakým způsobem jako tím zapojit, jako vzít na to jinou úroveň, prostě, aby se zapojili taky. Playing with their hearts and their minds. Když se hrajeme s jejich srdci a myslí. That's the juice. Tak v tom je ta šťáva. That's the juice in Harinam Sankirtana. To je ta šťáva v Harinam Sankirtanu. To see, and then how this mercy of Krishna is just entering in everywhere. A Krishnova milost pak jenom vstupuje všude. Like the little kids in Cape Town. Jako ty malí děti v Cape Townu. The schools. Školy. So thank you. Takže vám děkuji. For being here in Harinam Mandir. Že jste zde v Harinam Mandiru. It's a nice name. Je to pěkné jméno. It's a nice place. To pěkné místo. Full of nice people. Plné pěkných lidí. We've had a nice kirtan. Měli jsme pěkný kirtan. I'm sure we're going to have a nice picnic also. A já jsem si jistý, že budeme mít taky pěkný piknik. I don't know what you were saying, but it sounded like picnic. What is it? Picnic. No, you said something. Pěkný piknik. Yeah, it sounds picnic. It sounds like. It's like nice. Picnic. Nice picnic. So this is our program. Tak tohle je náš program. Hearing, chanting, naslouchání, zpívání and taking some prasad. A přijímání prasádem. Different people chant in a different way. Různí lidé zpívají různě. In the scriptures it says that every living being has his own raga. V písmech je napsáno, že každá živá bytost má vlastní rágu. So they say some people can sing and some cannot. Říká se, že někteří lidé můžou zpívat a někteří to neumí. But not everyone can sing in his own raga. Ale ne každý může zpívat ve své vlastní melodii. My raga is a little wild. Moje rága je trošku divoká. And other ragas are very sweet. A jiné rágy jsou velice sladké. Lord Chaitanya would dance. Pan Chaitanya by tancoval. Sometimes Lord Chaitanya would dance so wild that it looked as if he was going to crack the earth. Že někdy pan Chaitanya tančil tak divoce, že to vypadalo jako, že úplně rozlomí zemi.
And other times he danced very, very peacefully and elegantly. A někdy tančil velice jako klidně a elegantně. In the mood of Vrindavan. Náladě Vrindávanu. So we have all these different moods in chanting. Takže máme ve zpívání ty všechny různé nálady. So today you saw the wild part, the breaking the floor part. Takže dneska jsme dělali takovou tu divokou část, kdy se praská podlaha. And maybe some other time you can see the more peaceful part. A možná jindy vidíte takovou tu klidnější část. So please come again and again. Takže prosím, přicházíte znovu a znovu. And discover the transcendental adventure of the holy name. A odhalujte to transcendentální dobrodružství svatého jména. Any questions, any comments? Nějaké otázky, komentáře? Komentář? You can invite them. Československý, jo, anglický. Že všichni pozýváme teďka po programu na Harinam do Prahy, takže... Ale první bude prasáda. Po prasáda. Everybody is invited for Harinam after the prasada to Prague. Okay. Now I'm getting a little tired. Teď začíná být trošku unavený. What to do? We have a material body. Co se dá dělat? Máme přece ještě hmotné tělo. So after this shower of nectar, Takže po sprše nektaru I'm going to take a shower of water. si dáme sprchu vodní. And looking forward to be with you again. A těším se, až vás zase se znova uvidím. This coming Janmashtami in August, on the 17th of August, Toto Janmashtami leto 17. srpna, it's a Sunday. je to neděle. So in the morning I will be in Germany. Takže ráno budu v Německu. Because our dear Krishna Kshetra Prabhu is finally taking sannyas. Náš drahý Krishna Kshetra Prabhu přijímá sannyas konečně. So I want to be there for that. Takže tam chci být na to. Because he's my friend. Kde je můj přítel. But then after that, ale potom I'll jump in a car. Skočím do auta. Jump in a plane. Skočím do letadla. And I land in Prague at 6:20. A v 6:20 vítám do Prahy. But we'll have it on the farm, because every year it's on the farm. Ale budeme to mít na farmě, takže všichni vás chci vidět na farmě. So then you have to come to the farm. Pak budete muset teda přijít na farmu. And we'll have Janmashtami there. A budeme tam mít Janmashtami. So, hope to meet you then. Tak doufám, že vás tam potkám. That will be nice. To bude pěkné. And we'll have a night picnic. Budeme mít pěkný piknik. Picnic. I'll remember this picnic. Si budu pamatovat ten piknik. Yeah. Just like Jiki Moch. Stejně jako děkuju moc. Yeah, okay, so I'm done. Takže já jsem Thank you very much, Srila Prabhupada ki. Nitai Gaur Premanande. Kadamba Kanana Swami ki.